Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu pastelkového seriálu. Dneska ne s pastelkama, ale s takovou trošku nostalgickou věcičkou, a to s anilinkama. Já myslím, že anilinky pamatujete ze školních let, prostě vodovky, s kterými jsme malovali jako děti. A dneska v posledních, řekla bych, čtvrt roku se mi zdá, že zažívají opět boom, že jsme objevili už dávno objevené a maximálně si to užíváme. Já mám 24-kusovou sadu, prodává se i 12 a tuším, že ta, ale nevím, jestli je takhle v kolečkách, jestli ta není na klasickém vodovkovém platíčku. Tahle ta 24 se dá pořídit nějak kolem přestovku, 120, 130 korun. Je to produkt Kohinoru, takže celkem záruka kvality. Já musím říct, že jsem s anilinkama spokojená, že si je užívám maximálně. Všech pět koleček, když se rozšroubuje, zůstane nám víčko, který skvěle poslouží i jako malovací paleta. A teďka si ukážeme, jak anilinky pracují. Mám tady připravený svůj pejskatej hrníček, špinavej od barev, ovšem s čistou vodou. Mám připravený klasický štětec, protože ten já používám úplně nejradši na vodovky. Tak, teď si tady uděláme spolu trošičku vzorkovníček. Anilinky mají krásný, svěží barvy, opravdu takový živý, jiskřivý. Ale musím říct, že se dá i v pohodě třeba nakreslit celkem přirozený obrázek. Tak, tady bílý neuvidíme nic, tady uvidíme z bílý akorát stopy po štětci. Tady použijeme druhou, jedna je taková lehonce jako do smetanova. Tadle, co mám tady, tahle je sněhově bílá. Ne, to zanechává. Tu bychom si asi museli ukázat třeba na černém papíru. S anilinkama trošičku víc vody, vždycky dobře takhle ten povrch barviček rozmíchat. Proto radši používám ten obyčejný štětec, protože z vodního štětce, vodou plnitelného, tam to dá trošičku práci, tam to chce ho vymačkat, protože u vodovek platí na rozdíl třeba od akvarelových pastelek, že tady té vody trošku víc. Tak, teď nevím, kterou jsme si, tohle je ta černá. Tak, tohle je zelená. Že barvy opravdu brilantní. Když pořídíte dobrý štětce, já mám tyhle ty braše, které jsou vážně do špičky. Vidíte? Tak se s nima dá dostat i do detailů. A můžu právě vodovky použít téměř na jakýkoliv obrázek. Nepotřebuju jenom na nějaký velký pozadí, nebo to v pohodě s nima zvládnu vybarvovat i detaily. Tak. Já teďka tady
udělám papír, teda platíčka, tady vidíte trošinku, že ta, jak jsem říkala, tahleta smetanovo-bílá, ona je lehce taková trošku sperletí, taková no, do krémova. Takže jinak úžasné barvičky a dají se míchat mezi sebou. Pokud chcete slabší odstín, pokud chcete mixovat, tak právě použít vršek jako paletku. Můžeme si tam kápnout vodu, do toho jenom trošičku barvičky a můžeme si tady naředit, pracovat s nima jako s anilinkama a s akvarelkama a nachystat si opravdu jenom takovouhle barevnou lázeň a tím pak docílíme, že nebudeme mít takhle řvavý obrázky, že budeme mít světlejší odstín. Já musím říct, že radši zatím jsem vždycky malovala přímo z toho, nanést vodu, míchat tady a že radši kreslím sitě, sitě tmavou barvou, protože ono se s ní dá skvěle vyhrát a skvěle třeba stínovat. Jak jste viděli teďka, jsem tady začala úplně namočeným štětcem a jakoby ten štětec vytírám do toho papíru. Musím říct, že anilinky minimálně flekatěji jdou dobře zapracovávat snad do každého papíru. Tady mám kancelářák, ale zkusíme si to, co jsem tady předkreslila, zkusíme si to rozmít. Samozřejmě, že ten papír se nám tady zvlní, neudělá to, co má, ale vidíte, že jdou krásně rozmývat i po zaschnutí. Když nepoužiju ty barvy moc, tak zasychají poměrně rychle a líbí se mi na nich, že nedělají takovej hrubej vodovkovej povrch. Některé vodovky totiž nechávají na papíru takovej drsnej povrch a anilinky tohle nějak moc nedělají. Takže vidíte tady nahoře, že úplně se rozmylo do ztracena. Takhle vypadala původní ta linka a krásně se jdou rozmývat. Zkusíme si teď tady, už máme zaschnuto. Že když si s tím člověk pohraje trošičku, tak opravdu jdou rozmývat. Úplně krásně. Že jsme trošičku vyzmizíkovali, teď je to ještě mokrý, ale vidíte, jakou tu ostrou hranu. Samozřejmě je to práce s vodou, vidíte, kde jsem použila ty vody víc, tak se propíjí, ale je to tím, že tohle je slabý papír a že opravdu tady jsem to měla namočený na vzorkovníku jen takhle při těch sitých odstínech, takže do obou stranných omalovánek hodně opatrně a spíš ten štěteč suší, ale za mě nejlepší práce s vodovkama, s anilinkama je právě, když ten štětec je mokřejší. Takže buď do omalovánek, který mají trošku silnější papír, a nebo do jednostranných omalovánek. Já jsem si tady našla v oblaku jeden takový jednodušší obrázek. Je to z malý skály. Kapličku ve Vranovém a zkusíme si ji tady spolu vybarvit anilinkama. Pro jistotu si podložím obrázek a zkusíme
zkusíme, jak to funguje. Udělám tady nad kapličkou teďka nějaký nebebarevný, asi modrofialový bych to viděla. Tak pokud jste viděli, myslím, před 2 týdny domalováno takovýho toho krokodýla, toho jsem taky dělala anilinkama. Což byl hodně detailní obrázek. Ukážem si, jak pracuju já. Teď jsem tady měla vodu a nanáším barvu přímo. Vidíte, že zůstaly otřesné fleky, takže teď si štětec namočím a ty vodovky rozmiju. Tady na to rozmývání by už možná byl lepší vodou plnitelný štětec. Zkusíme to s ním, ale musím říct, že já opravdu takhle na vodovky a na to radši klasiku. No a tady hnedka vidíte, jak jsem přetáhla, tak to pak zakamuflujem nějakým jiným odstínem. Tak tady jsem prdla hodně vody, takže očekávám, že budeme mít propito na druhou stranu. Zapojíme další odstín modré. Ono pak nám hodně totiž ty fleky spraví i jiný odstín té barvy. Když trošku ty barvy začneme míchat, a k tomu nám pomůže docela dobře i třeba ta bílá a ta perleťová nebo ta krémová. Anilinky teda nemají žádný čísla odstínů, žádný jména. No, tady bych asi doporučovala vzorkovníček, protože samo od sebe jdou špatně poznat, když jsou suchý. Ty tmavý odstíny, které je které. Ano, vodovka má ani, si myslím, není úplně potřeba kreslit tak, aby tam ty tahy nebyly vidět. To je právě na tom akvarelu zajímavý, že vlastně nám dělá jakoby další strukturu nebo další trošku jinou než ty pastelky. Vezmete třeba temperový barvy, tak na nich je přímo žádoucí ten efekt, kde jsou vidět tahy štětce, přímo ta vrstva té barvy. Takže z toho, že něco se nám třeba nepodaří úplně rozmejt dokonale, tak z toho si hlavu nelámejte. Musím říct, že já teda hodně přetahuju, když kreslím vodovkama, protože mě právě lákají k tomu pracovat trošku ledabile. Já mám zase na blbé straně to, že mám tady pořád to šermuju rukou před kamerou.
netuším, jaký osvětlení, tady mám 4 stupně osvětlení, ale asi tohle máme jako nejpřirozenější. Musím říct, že třeba pro mě akvarelový malování, když chci hodně jako se s tím obrázkem vymazlit, chci, aby je hezky dopad, tak jsou zatím nejpřístupnější pastelky. S těma mi to jde asi úplně nejlíp. Vodovky, barvičky si právě užívám při takovýmhle, ne jako ledabilým, ale při takovým trošku extravagantním vybarvování. Ty pastelky u mě hrajou prim u těch obrázků, které chci jakoby vymazlený. Pokud chápete teďka, co básník chtěl říct snad. Nemám zatím nejmenší představu, jak dlouho vydržej. Pár obrázků jsem s nima kreslila na některých barvičkách. Už jsou lehce vidět důlečky, ale není to nic dramatického. Takže si myslím, že nějaký ten pátek by vydržet mohli. Tady, že trošku vody, já doufám, že aspoň vidíte, a krásně se mi to rozmije, protože ten papír v oblaku je pevný, je to takový čtvrtkoidní, ale my teď tady tvoříme oblaka v oblaku, takže úplně dostracená rozmývat nebe nebudeme. Tady právě nám jde o to, aby jsme to měli takový. Cikcak. Přesně tak, jak když jdou mračná. Uděláme tady nad kapličkou trošku dráma na nebi. Třeba právě anilinky baví v tom, jak jsou barevný a sytý. A když bych chtěla jen takový ty slaboučce barevný odstíny, tak bych asi sáhla po akvarelových barvách a míchala si je vedle na paletě. Asi nebe až tady dole k trávě. A tady teďka zůstanu už, nebudu znovu štětec obarvovat a právě s ním udělám jakoby. Proč já teď pořád používám to slovo jakoby stínování? Opravdu ho vytřu téměř dočista od té barvy.
kysu. Ještě tady máme nebe. Omlouvám se. No jo, no. Tak, tady musíme turistický značení obtáhnout. Je taky pak dobře, když někde třeba tady, jak jsem dala hodně barvy, si pak ten štětec jako namáčet tady o tu silnou vrstvu tím, tu vrstvu zesvětlím lehce, protože je blbý vodovkama, když se někde přetáhne, když se to někde nepovede, no, tak nejdou vygumovat, že to asi vám je jasný, že už se to pak musí zakamuflovat jedině přebarvením. Nebesa. A ještě bychom tam v nich mohli udělat malinko dráma s bílou, aby jsme si ukázali, jak moc krycí bílá anilinka je. Když chceme, aby byla viditelná, tak tam použít míň vody a spíš takovou vážně hustou kašičku namíchat a pak už bude vidět, kde jsme ji použili. Ovšem po zaschnutí, jako všechny ty barvy, už nezůstává tak jiskrná, zářivá, tam trošinku vybledne. Tady to nebudeme dělat jako klasický obláček, takhle to tady trošku roztáhneme, aby jsme tady neměli nějaký hrany, co já to dneska melu. To dá těm barvám takovej mléčný efekt. Tak, to máme nebe anilinkový, dramatický. Hej, koukám, jak nám to jde šikmo, ale už to upravovat nebudu. Nechám to tak, chtělo to si předkreslit rámeček asi, že? No jo, no.
Což už? Chcete to celý vybarvit? Baví vás to tady se mnou? Dneska ani nemám nějakou povědavou, co já tak nějako nevím, co bych vám řekla. Ne, že nevím, co bych vám řekla. To já bych vám toho řekla, až byste se možná divili. Když se tady soustředím. Aby to trošku vypadalo. Ono tyhle ty oblakový omalči, zejména ty první dva díly, byly tvořený vlastně s tím úmyslem, vlastně celý oblak je tvořený s úmyslem, že tohle jsou destinační omalovánky pro celou rodinu, aby mohla vybarvovat vážně celá rodina. A podle mě právě v prvních dvou dílech to je nejvíc patrný, že ty obrázky jsou takový jednodušší a přizpůsobený i třeba dětskému čtenáři, malíři. Takže jsou tady takový nejjednodušší, jakový větší trochu. A mně se to líbí, protože mám pak vždycky to nějaký nával kreativity. A u mě nával kreativity může dopadnout i takhle, že na ně šoupnu anilinku. Teď si tady uděláme kmen a uděláme si ho dvoubarevnej. Použili jsme tady světlej základ a uděláme si na něj trochu stín. A vidíte třeba teďka jako hodně špatně viditelný tyhle dvě barvy. Vy vůbec pendrek vidíte, která je která. Kdyby měli číslíčka, tak by to bylo trošilinku lepší, kdyby ty odstíny byly nějako pojmenovaný, tak by se s tou paletkou trošilinku líp pracovalo. Tak a teď si to tady rozmeju. Takhle, aby tady mi to nedělalo fleky a zrovna tak si zkusíme udělat korunu stromu a já koukám, že tady jsem zapomněla kousíček nebe. Kousíček nebe a samozřejmě, když to tady mám mokrý, tak se mi kousíček nebe vcucnul i do stromu. Ale proč ne, že? Tak, zkusíme si asi zelený strom, nebo uděláme podzim na vranovém. Mě by zajímalo, jestli třeba máte vodovky rádi. Já tady mám ještě krajolí vodovky. S těma se taky docela dobře kreslí. Ale musím říct, že anilinky u mě vedou z toho důvodu, že se mně tady prostě líbí ty barvy. Co chci ještě varovat, když pak takhle kreslíme celý obrázek vodovkama, tak právě takhle tyhle ty přechody se může nám lehce stát, že se nám mezi sebou propijou. Protože když hrábnu teďka štětcem do nebe, tak se mě ta modrá fialová barva zase rozpije. A tím, jak mám mokrý strom, korunu stromu, tak tím by mě ta barva tekla právě zase do stromu. Takže na to pozor. Pak už. A ono nic zásadního se neděje, když se nám toto trošku barvy někde přimíchá. Aspoň to vypadá víc umělečtějc. Docela by mě lákalo ještě zkusit vodovky
od Jolly. Asi trošilinku mě vodovky vyhovují víc než akvarelové barvy, ale tím zase nechci teď pomlouvat akvarelové barvy, protože já z nich mám pořád velký respekt a namalovala jsem toho s nima hodně málo. Chystám se, že budu muset se někdy do nich opřít a pořádně vyzkoušet, otestovat, co všechno umějí, a pak teprve můžu vlastně říct, že mám radši vodovky než akvarelky, protože tím, že je nemám ještě tak v ruce, tak je předčasný je ne kritizovat, ale trošku schazovat. Tady zkusíme zazmizíkovat tuhle zelenou a vrátíme se k původní zelinkavý. Si trošku vyeliminovali ten přechod. A teď asi uděláme nějakou červenou střechu na kapličce. Asi spíš takhle světlou. Pozor, když ještě není zaschlý, abyste si jako já právě teď neobtiskli ruku a obrázek si nezašpinili s tím. S tou ručkou potom. No, vodou plnitelný štětec, on zůstává vlastně pořád mokrej, tak s ním se pracuje možná trošku líp. V tom smyslu, že tady já si ten štětec úplně vytřu vlastně do sucha. A tím si možná přidělávám trošku práci. Protože si de facto nadělám takový ostrý přechody, ale tím, že stačí trošičku vody a oni zmizej, tak mě to netrápí.
Já ani nekoukám, co vy vidíte, jestli nevidíte hlavně moji ruku tady pořád akorát někde šermovat. Tak, máme střechu. Úplně takhle jednoduše. A teď si zkusíme, jak já stínuju. Jak já stínuju pomocí anilinek. Akorát nevím, jakou barvu na kapličku použijeme. Asi zase taky nějakou hnědou. Tady máme modročervený. Tak asi tady použijeme tuhletu hnědou. Si musím omalovánku otočit. Taky to máte, že takhle si s ní pořád někde točíte. Tak já si zkusím tu vodu dát sem. Tak, viděli jste ještě druhou moji ruku, kdybyste těch mých ruk měli málo. A použiju tuhle hnědou. A budu dělat, že pod střechou je hodně stín. A dolů se nám ta budova rozsvěcí, jakoby zesvětluje. Takže to udělám opravdu jen tím, že tady si hodně ten štětec ošmrdlám barvě, tady budu mít silnou vrstvu barvy a vlastně dolů je zase ten hrnec překáží a dolů jí z toho štětce vytírám. Trochu kazí okýnko. Musím opatrně, protože tady na té ploše už jsem si štětec vytřela, tak už jenom trošinku barvy a spíš víc vody. Třeba takhle, když čáruju, líp kreslej nahoru dolů čáry. Mě by zajímalo, jak to máte vy. Třeba zprava doleva, já moc neumím čárovat. No umím to, když je nouze, ale většinou si tu omalovánku otočím. Abych trošku to světlejší stranu podpořila, tak tam přimíchám dolů trošku žlutý.
nevím, mě prostě vodovky lákají k tomu takhle jenom čmárat, tvořit, nic moc neřešit, že jsou pro mě opravdu takový oddychový, že u nich neřeším nějako extra co, kam, jak. Tak, tady si uděláme turistický značky. Tak, horní uděláme červenou. Levo uděláme zelenou. Ke stromu pošlem lidi do zelena. A doprava je pošlem asi po žluté trase. Ať se tady vyřádíme s co nejvíc barvama. Už nám zbývá jenom tráva. A protože se jedná celkem o jednolitou plochu, tak si tady zkusíme třeba tenhle ten plochej derventí štětec spolu. Já jsem ho ještě nikdy neskoušela na omalovánky. A zkusíme si, jak bude fungovat. Ne na omalovánky, na vodovky, zase tady kecám něco. Zkusíme si, jak si budou rozumět vodovky se štětcem plochým. A myslím, že to taky bude v pohodě. To bude snadnější, než se plácat tím kulatým úzkým. Jo? To jde dobře. Tenhle plochý štětec je takový tý derventí efektový sady štěců. Tam je 5 různých druhů štěců. Já vím, já mám taky video na štětce, slibuju. No, jak dlouho. Já mám pořád ještě jakou tendenci, že bych měla třeba vyzkoušet ještě nějaký mezi těmahle klasickýma. Docela mě láká, myslím, 5-8 kusová sada PBO štětců. Mě teda spíš ty kulatý do špičky. Oni vyrábějí i plochý štětce, různě silný. Ale nevím, proč mě se, mám dojem, líp pracuje s kulatýma štětcema. Tak a měli bychom tu trávu trošku oživit ještě. Udělat tady trošku nějaký efekt, takže to uděláme tady, co máme předvyznačeno. Máme trošinku plastickou.
ještě teď jen tak namočila, tady trošku rozmeju ty okraje. Možná tady někde dole bychom ještě taky mohli maličko stmavit. Pod stromem udělat stín, když máme takovou zakaboněnou oblohu. Tak, a já si myslím, že jsme hotoví. To nám to teda trvalo 3/4 hodiny a teď se podíváme, jak dopadl z druhé strany obrázek. Tady se nám to propilo, ale ještě to máme mokrý. Ono snad nám to, ono pak, když ty barvy uschnou, tak mají tendenci jako zase zmiznout z té druhé strany. Ale musím říct, že asi nejagresivnější jsou právě odstíny modrý. Tak tady bylo, ano, tady v těch místech, to je přesně tady, kde jsem použila ten vodní štětec a dala jsem tam hodně, hodně vody. Takže jen takovej jeden rychlo obrázek s anilinkama. Takže za mě, pokud si rádi hrajete s vodou, pokud rádi jen tak čmáráte, třeba takhle, jako já, jen tak frk frk, ale říkám, anilinky jdou normálně použít jako akvarelové barvy, dá se s nima pohrát i detailnější obrázky a dá se s nima dobře pracovat. Takže za mě je můžu vřele doporučit, protože ty barevné odstíny mají fakt krásný a tak no. Takže se s vámi rozloučím, budu doufat, že vám tohle video bylo k něčemu dobrý, že jste tady snad se mnou úplně neusnuli. Popřeju vám, ať se máte hezky, malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj.